Tak děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane ministře, jeden ministr financí, ostatní tady nejsou, předkladatelé, je tady někdo z předkladatelů, protože tady ten stůl je prázdný. Je takový fakt jako neobvyklý, teda musím říct, jako už ten, nezlobte se na mě. Tak tady je stůl, kde vždycky je předkladatel, zpravodaj. Jo, bylo by dobré, aby tady ti lidé byli. Konec konců sami říkáte, že to je hrozně důležité. A obecně změna volebního zákona je prostě podstatná. Je podstatná. Vám to teďka možná nepřijde, protože máte pocit, jako, že to je ve váš prospěch, ale ono se to dřív nebo později otočí. A až se to otočí, tak vy tady budete, a proto já tady říkám opakovaně, abych zanechal elektronickou stopu. Že vy to za důležitý nepovažujete, já si cením, že tady je ministr financí, ale na toho já otázky nemám v této věci. Ani moji kolegové, ty se opakovaně ptají, nikdo jim neodpovídá, jsou to věcné dotazy. Do dneška třeba nikdo neodpověděl na základní dotaz, proč celý zákon o správě voleb má účinnost od 1.1.2026 a zrovna jako s udělání ta část korespondenčních voleb je o rok uspíšena. Jo? Takže když už, tak ten náš pozměňovací návrh to neposunuje o rok. Jo? Musíme to říkat, jak to je. My to narovnáváme tím pozměňovacím návrhem tu účinnost na celý zákon. Ne, my to neposouváme. Vy to posouváte o rok dřív. Může mi teda někdo vysvětlit, jaký je ten důvod toho, že jste to posunuli o rok dřív, když celý zbytek zákona platí od 1.1.2026? Protože zatím jediné vysvětlení je, že mezi tím jsou volby do Poslanecké sněmovny. Takže vy to chcete na to napasovat naprosto účelově. A dokud tady neodpovíte nějaký jiný argument, neřeknete, nezdůvodníte to, tak prostě ve veřejném prostoru bude, že pětikoalice toto navrhuje s účinností o rok dříve, než zbytek zákona, aby stihla volby do Poslanecké sněmovny. To znamená, vy magnetizujete to, že chcete zmanipulovat volby. Takhle to je. Protože jste nikde neřekli jediný důvod, proč to má být od 1.1.2025. Řekněte třeba nějaký technický, jakýkoliv, ale řekněte ho, vy ho tady neříkáte. Stejně tak jste neodpověděli mým ctěným kolegyním na ty jejich pozměňovací návrhy. Stejně tak já jsem našel, že ústavně právní výbor má bez stanoviska ten pozměňovací návrh, který jsme dali s kolegyněmi Oulehlovou a Mračkou Vildumecovou, týkající se rozšíření možnosti svobodné volby pro lidi se zdravotním postižením, pro zrakově postižené. Tady pan ministr, tady seděl, teďka nevím jaký, nebo to byl teďka jeden z předkladatelů, řekl, že to je zajímavý návrh ve druhém čtení. Když máte takovou péči o ty lidi, aby jakoby snadněji mohli volit, tak my jsme vám tady dali příklad 50 až 100 tisíc lidí se zrakovým postižením, kteří dnes to mají složitější. A kde díky QR kódu oni si to zjednodušeně mohou nahmatat a můžou si zvolit sami svobodně. A výsledek, no podle očekávání, podle té tabulky, je to bez stanoviska, z těch informací, co mám, vy to nepodpoříte. Takže vy prostě účelově nejprve posunete tu novelu o rok a účelově teďka pomáháte v úvozovkách, k tomu se ještě dostanu, lidem zahraničí, ale lidem se zrakovým postižením pomoct nechcete. Zase, můžeme někdo vysvětlit, proč? Ne, mlčení. Takže já znova tady říkám, je to na záznamu, prostě ta vaše pomoc, já jí nevěřím, je to účelová záležitost, protože kdybyste chtěli pomoct, tak jste konzistentní ke všem skupinám, i ke zrakově postiženým. A takové ty řeči typu, ale ono to musí to být technicky dobře udělané, tady budeme se ještě o tom bavit, ta problematika je otevřená, no tak to, ale to platí i o tomhle. Kde berete tu odvahu, aby skoro řekl drzost, že u těch svých návrhů je to všechno promyšlené do detailů, a u těch pozměňovacích návrhů opozice ne. Tam ze 100% v zásadě je to potřeba promyslet koncepčně, dlouhodobě a tak dále a tak dále. Výmluvy. Nechcete pomoct lidem se zrakovým postižením. Tečka. Takhle se ty věci mají.
Základní otázka, kterou jsem položil v prvním čtení, jde vám o usnadnění voleb pro lidi, kteří jsou v zahraničí, nebo čistě o korespondenční volbu? No a já tím průběhem té rozpravy si sám odpovím, protože vy mi neodpovíte. Jde vám o korespondenční volbu, vám nejde o to usnadnění, nejde ve skutečnosti. Proč? No protože kdyby vám šlo, tak máte spousty jiných způsobů, jak to můžete udělat. My jsme vám tady v průběhu té rozpravy některé řekli. Stejně tak by to nemuselo a nemělo být teda pro ty lidi tak komplikované, jak tady už řekli moje kolegyně, když jdete do vnitřnosti toho zákona, tak pro toho člověka v tom zahraničí je to relativně komplikované. To znamená, že vám jde čistě jenom o tu korespondenční volbu, ne o to usnadnění. Protože kdyby ano, tak třeba jeden z argumentů, který jsem si napsal v velké vzdálenosti, tak byste třeba v zemích jako Spojené státy, Kanada, Austrálie šli třeba cestou, že by se otevřely jiné místnosti volební. To jste také nebyli schopni tohleto nějakým způsobem tady vysvětlit. Proč by to nešlo? Proč by to nešlo? Jde o finance, to pojďme klidně porovnat, ty finance, které budou stát tu korespondenční volbu, která obecně stojí organizace voleb, a kolik by stálo navíc, kdyby byly nějaké místnosti. Navíc ve státech, které jsou velké svojí velikostí, to znamená, že tam opravdu hrozí to, že ten člověk musí několik hodin někam jet. Ale to je právě o tom si položit tu filozofickou otázku. Chci to někomu usnadnit, tak hledám ty způsoby. Ale vám o to nejde. Vám jde o to čistě udělat korespondenční volbu. Stejně tak jste doteďka neodpověděli, proč je to poslanecký návrh a ne vládní. Já sice kvituju, že jediná, vlastně kdo se tady snaží, je poslankyně Potůčková. Ostatní jsem ho moc neslyšel mluvit a jasně teď mi jde o ty obsahy těch věcí, jo, o to vysvětlování, ne o napadání opozice. Takže vlastně jenom jsem slyšel poslankyni Potůčkovou, ale já se tady vás jako ptám, a nejenom aby kolegyně Potůčková, ale aby se k tomu vyjádřili i ministři. Proč je tam podepsán ministr, ale přitom je to poslanecký návrh? Vy jste se sami chytili do pasti. Teď ten průběh té rozpravy ukázal ten slabý bod toho, když je takhle citlivá norma poslaneckým návrhem bez dohody s opozicí. Dodávám, protože už úplně slyším, co mi řeknete, že i v minulém volebním období tady byly poslanecké návrhy. Ano, třeba novela exekučního soudního řádu, ale tam to bylo po dohodě s opozicí. Tam opoziční poslanci v tom hráli nějakou roli i v těch pozměňovacích návrzích. Toho vy nejste schopni. Vy tady prostě šoupnete poslanecký návrh, tím, že není vládní, tak vynecháte celý ten proces připomínkového řízení a pak vás to doběhne v poslanecké sněmovně tím, že ten předkladatel, jak už tady bylo řečeno, není ministr, který má přednostní právo a může mimo faktické poznámky na nás reagovat. Ale tady ty předkladatelé to přednostní právo nemají. A proto se to ve středu tak obešlo, že kolegyně Potůčková tady vystoupila se stanoviskem klubu Hnutí STAN, ačkoliv ho tam nezmínila ani jednou. Ale byla to vlastně jakože reakce předkladatelů. Takže i ten jednací řád vlastně myslí na to, a to Marek Benda, doufám, tady jako ocení, který je tady nejdýl, že ten poslanecký návrh prostě má jiná pravidla v tomhletom a nám vlastně tady ty předkladatelé nemají šanci odpovídat mimo faktických poznámek, u kterých se, a já tam to beru a vnímám, já to nezesměšňuji, řeknou, že se nevejdou do těch 2 minut těch reakcí. Prostě kolegyně Potůčková teďka už nemůže vystoupit s přednostním právem a reagovat tady. Není to možné, ani nikdo jiný z těch předkladatelů. Ale nemůže. My jsme tu debatu tady měli ve středu, kolega Benda tady asi chyběl v tom případě, nevím. Jo. Tak,
Ano, předsedové klubu. Já vás, kolegové, kolegyně, poprosím, abyste nekomunikovali spolu napřímo a případně před nás. Děkuju, pane poslanče, pokračujte. Ne, on je tady, děkuju, pane místopředsedo, kolega Benda tady na mě furt něco pokřikuje, ano, jako předseda klubu, ano, ale to přece nesouvisí s tím problémem, poslouchejme se, jo, tak já znova, tak teď jste to prodloužil, pane kolego, znovu. Když je to vládní návrh, sedí tady zas předkladatel ministr a může vystoupit kdykoliv s přednostním právem. Když je to poslanecký, sedí tady poslanci nebo řada poslanců, nemají přednostní právo. Já nevím, čemu na to nerozumíte. Můžu vám to jakoby říct ještě pomaleji. Takže vás tohleto dohonilo. Jinými slovy, nechcete vládní návrh, chcete to obejít, nechcete, aby to platilo od 1.1.2026, chcete to uspíšit, nechcete pomoct lidem se zrakovým postižením, protože vlastně lidem pomoct nechcete s usnadněním voleb, vy chcete jenom korespondenční volbu. A tím za mě ohrožujete to, co v České republice doteďka fungovalo. To jest organizace voleb, sčítání, nespochybňování výsledků. A vlastně nikoho z vás to nezajímá. Ty vzdálenosti, teď jsem se napsal ty argumenty, které často používáte, ty vzdálenosti jsem tady odpověděl. Lze to řešit nějakým jiným způsobem, jenom jde o tu ochotu. A týká se to pár zemí. To prostě není tak, že vy vždycky řeknete příklad ze Spojených států, z Kanady nebo z Nového Zélandu, kde ten člověk by musel jet do Austrálie letět, ale drtivá většina voličů zahraničí jsou z Evropy. Tam ty vzdálenosti takové nejsou. Takže vy vždycky vezmete nějaký extrémní příklad a na tom vystavíte tu argumentaci. Tak to pojďme řešit jiným způsobem. Na to nemusí být korespondenční volba. Další argument, který vy jste tady řekli, že to jinde funguje, tak prosím pěkně, to je opravdu jak z mateřské školy. Já jsem vám to říkal, protože jsem věděl, že k této situaci dojde u hromadných žalob. Jinde také fungují hromadné žaloby. A vy jste se tady tomu bránili, že jsme to tady přijali na poslední chvíli, 2 roky pozdě a ještě úplně vykoštěný zákon, který těm spotřebitelům nepomůže. Marně byste teďka sami sebe mohli argumentovat, že to funguje v 19 zemích. No a vám je to úplně jedno. Zákon o referendu, totéž, bráníte se tomu, funguje to v mnoha zemích. Takže neargumentujte tím, že něco funguje v jiných zemích, když u jiných zákonů se tím neřídíte. A teďka jedna zásadní věc, kterou jsem říkal už v tom prvním čtení. A to je taky jeden z argumentů, že hnutí ANO mělo nějaký názor na korespondenční volbu a že jsme změnili svůj pohled. To je další z vašich argumentů. Tak zaprvé, vy se starejte o svoje návrhy, vy jste vláda, vy jste vládní koalice, ne o návrhy opozice. Ale druhák, ano, je to možné. Já jsem teda nikdy nepodporoval korespondenční volbu. Jo, já nikdy, to se vyjeďte monitoring až třeba 100 let zpátky, ale já jsem to nikdy nepodporoval, já jsem v tomhle tom konzistentní. A i kdyby hnutí ano, tak prostě na základě nějakých událostí, které se staly zejména ve Spojených státech, ten názor změnilo. Úplně stejně, jako to změnilo ODS. A já jsem tady četl to, co vy jste říkali o průběhu voleb ve Spojených státech a o sociálním inženýrství, na které vy nebudete přistupovat. To jsem vám tady přece já četl a říkal. To jste říkali ještě v roce 2020. Takže vy jste udělali tu otočku o 180 stupňů opačně, když to takhle teda řeknu, ale to je samozřejmě v pořádku. No tak tím neargumentujte. My jsme teda změnili názor podle vás, OK, vy jste ho změnili taky, tak já nevím, o co vám jde. Problém je v tom, že vy to vždycky dáváte tomu ty znaměnka, jak by řekl Václav Klaus. Jako ta naše změna je jako minusová a ta vaše změna je jako plusová. Vy jste jako prozřeli, vy jste jako se posunuli. Jo? To je za mě fakt jako komické. To je třetí argument, nejčastější, který já jsem tady zaznamenal.
v průběhu rozpravy od prvního čtení. Ani jeden z nich nejde k jádru pudla, jde k tomu whataboutismu. Jo? Potom platí-li tedy teze v tom případě, že hnutí ANO to dělá proto, že by je někdo nevolil v zahraničí, tak ale pak platí úplně stejným rovnítkem teze, že vy to děláte naopak proto, že vás zahraničí volí. Buď platí oboje, nebo ani jedno, ale není možné prostě, a já to odmítám, říct, že vy děláte něco principiálně, zatímco my proti něčemu bojujeme, že nemáme hlasy. Protože já bych to mohl otočit. My to děláme principiálně, protože ten celý zákon má platit od 1.1.2026, ale vy účelově to měníte, protože vám preference jdou dolů a já to teda doplním, už ne preference, protože mezi prvním, druhým a teďka třetím čtením byly volby do Evropského parlamentu a vy už jste dostali, jak se říká Mariáši, ukázaná platí, vy jste dostali to vysvědčení. Vy jste prostě ty volby prohráli jednoznačně, takže máte černé na bílém, že prostě tohleto musíte uspíšit. To vám dalo teďka jakoby tu energii do toho, že teď se toho nemůžete vzdát, protože to je pro vás, zdá se, jedna jediná záchrana. Poslední poznámka k tomu samotnému principu, řekněme nějakého ústavního pohledu na tu věc, ty volby primárně, a měl by to být i váš zájem, a mě překvapuje ta změna názoru ODS, kterou jsem vždycky bral jako konzervativní, že ty volby jsou tajné a svobodné. To je ta přidaná hodnota. Tajné, svobodné. Jak tady říkala moje ctěná kolegyně Zuzana Ožanová, že ten manželský pár, že chtěl manžel doprovodit tu manželku za plentu a ta komise to zakázala správně. Mě dokonce zakázali tam vzít dceru malou. Jo, to znamená, má to nějaký princip. Vy prostě pak můžete říct tomu okolí, že jste volil kohokoliv, ale do té obálky si dáte to, co víte jenom vy. A když to hodíte do té urny, tak tam se to zamíchá, ztratí. To je přece to, co si ceníme. To je přece ta demokratická volba. A vy moc dobře víte, že tady prostě v tom společenském prostoru jsou tlaky na ty voliče, že jedni jsou správní, jedni jsou špatní. To tak je, že se často lidé stydí říct, koho volí. Že ty průzkumy potom neodpovídají tomu výsledku, protože ty lidi nepřiznávají ty svoje priority. Dokonce, že to nepřiznávají ani při tom exit pollu, což je věc, kdy oni odcházejí z volební místnosti a ani v ten moment neřeknou, koho volili. Krásný příklad je ze Slovenska, kde se ty výsledky z exit pollu úplně sekly. Vy to přece moc dobře víte, to mi neříkejte, že ne. A přesto navrhujete něco takového, kde je ohrožena ta tajnost a svoboda té volby. Ne z pohledu státu, to už tam tady neargumentujte, to je jakoby za mě minoritní, ale z pohledu toho vlivu, toho okolí. Vy nevíte, kdo, kdy, jak vhazoval ten lístek do té obálky doma, pak to dal do té schránky. Ty volby primárně nemají být pohodlné. Mají být co nejpohodlnější, to já neříkám, ale nemají, cílem není, aby byla pohodlnost. Často to někdo srovnával s modernizací, digitalizací společnosti, internet banking. No tak internet banking, to řešíte každý den téměř, nebo týdně. Nákupy přes internet, e-shop, také téměř denně. To přece nebudete srovnávat volby, které máte jednou za dva roky v průměru do parlamentu, ty nejdůležitější, jednou za čtyři roky, s nákupem pizzy, s objednáním nebo zaplacením faktury. A když už teda, já bych to nesrovnával, tak jak to jde ruku v ruce s tím, když já třeba tady opakovaně i s některými koaličními poslanci tentokrát, třeba poslanec Kuchař, tady navrhujeme určitou modernizaci při prodeji léku na předpis, to je ta digitalizace a usnadnění pro lidi a vy řeknete ne. A také to platí, já nevím kolika, v 15 zemích. Prodej léku jakoby přes e-shop i na předpis, nejenom těch volně prodejných léků. O tom jsme se tady bavili. V minulém volebním období jsem s tím narazil, v tomto volebním období to neprošlo.
Tak kde je ta modernizace? Tam jako to ne, tam ne. Tam jste podlehli lobby lékárníku nebo nevím koho, ale tady ano. Takže s tou modernizací a o té digitalizaci tady možná promluví kolegové, jak to funguje poslední rok, dva. Jak naběhne digitalizace od 1. července u stavebního zákona. Teď to řešíme i v Praze, tady koukám na pana primátora. Doufám, že mi dá za pravdu, že to vůbec není sranda. Připravené to není. To je ta digitalizace v praxi. Takže prosím, tou modernizací neargumentujte. Protože jsou některé věci, které, když je modernizujete, tak ztrácí ten esprit. A tady v tomhle tom prostě ta volba osobní zaplentou opravdu zaručuje tu tajnost a tu svobodu. Já jsem to tady říkal v prvním čtení, jsou řekněme dvě nebo tři věci, které byste měli dělat osobně, a to je, nebo kde byste měli být osobně, a to je svatba a volby. No, to poslední je jakoby rození dětí, ale to já tady nechci jakoby říkat, protože ještě není po 10. hodině. Já vám děkuju za pozornost. Tak.